Ty máš to samý. Hanzik. Štěna, velký kádr. Nový automat. Mně se jde, že tam nemůže jít, že je to napojen vlastně místo do jednoho automatu, že nemůže být oba dva najednou. No, hlavně mi to nevrací. Mně to ještě ani jednou nevrátilo, ne, dobrý. Dobrý den. Dobrý den, kvalitní, dobrý den. Co právě, budete mít za hodinu? Já nevím, asi zem, ale... A co to máme dobrýho? Mandlovou čokoládu.